protože většina z vás to samozřejmě zná, vás seznámíme se základními programovými body Švajcíkovy partaje. Za prvé, vládní funkce se v zájmu klarifikace pravomocí přejmenovávají následovně. Vláda ČR. Komando. Předseda vlády. Velký Arnold. Ministr zahraničí. Velký predátor. Ministr obrany. Likvidátor. Ministr vnitra. Terminátor. Ministr školství. Policajt ze školky. Ministerstvo informatiky. Pravdivé lži. Ministerstvo zdravotnictví. FIT ministerstvo. Ministerstvo zemědělství. Konec světa. Ministr dopravy. Běžící muž. Ministr práce a sociálních věcí. Barbar Conan. Ministerstvo průmyslu. Rudé horko. Ministerstvo financí. Špinavá dohoda. Ministr kultury. Poslední akční hrdina. Za druhé, stát musí přispívat na rozvoj fitness a bodybuildingu alespoň 3% rozpočtu. Každý občan na počátku každého měsíce zdarma nafasuje kilo kreatinu. Stát musí rovněž přispívat alespoň 3% rozpočtu na rozvoj českého akčního filmu. Poslední akční hrdina zajistí, že každý rok budou natočeny nejméně 3 původní akční filmy. Velký Arnold může kdykoliv požádat o přidělení hlavní role. Za čtvrté, řešení našeho stále bezvýznamnějšího postavení v Evropské unii je v těsnější integraci v česko-rakousko-uherském bloku. Nevylučujeme ani zřízení Česko-Rakousko-Uherska pod vládou císaře Arnolda I., samozřejmě s hlavním městem v Praze. Za páté, konzumace hnusně tučných a sladkých jídel na veřejnosti bude zákonem omezena. V rámci FIT ministerstva se zřizuje síť poraden pro hubnutí. Za šesté, všem ženám s velikostí prsou menší než 3 budou zdravotní pojišťovny na požádání hradit zvětšující implantáty. Maximální zdravou velikost prsou určí příslušné detašované pracoviště FIT ministerstva. Bod číslo 7. Všem funkčním kyborgům se uděluje volební právo. Bod číslo 8. Všichni policisté budou v horizontu 10 let nahrazení robokopy. Bod číslo 9. Na státní náklady bude zbudován nechutně ohromný Arnoldův vítězný oblouk, celý ze zlata a platinovou švajcikovou sochou na vrcholu. Oblouk bude stát buď na Letné nebo na Ruzínském letišti. Za 10. Interpelaci ministrů poslanci nahradí pěstní souboj. Měsíc před termínem každých voleb je v jeho průběhu povoleno užití lešenářských trubek. Státní televize je povinná interpelace vysílat v přímém přenosu místo všech těch blbě užvaněných politických programů. Konec programu. Můžete jít, chlapci, už vás nebudu dál potřebovat. Takže dovolte mi krátké stručné zhodnocení letošního roku z hlediska politického. Stál za hovno. A to jak z hlediska domácí politiky obecně, tak z hlediska Švajcíkovy partaje. Jak jistě víte, Švajcíkova partaj usilovala o kandidaturu v posledních parlamentních volbách. K tomu jsme ovšem potřebovali registraci na ministerstvu vnitra a k té zase 1000 podpisů. Tyto podpisy jsme v termínu nedali dohromady. Proč? Důvodů je celá řada. Pomiňme obstrukce ze strany mocenských složek státu. Každý z nás, členů přípravného výboru strany, si politicky motivovaného policejního pronásledování užil dost a dost. Nejvíc asi kolega Tlapák, kterého během letošního roku novodobí STVáci převlečení za silniční kontrolu připravili o několik desítek tisíc korun. Nejdůležitějším důvodem, proč Švajcíkova partaj tak žalostně selhala, jste ovšem vy, drazí příznivci a přátelé. Málo jste se snažili, málo jste přesvědčovali, prostě přinesli jste nám málo podpisů. A i z toho mála tvořili nemalou část zjevné nesmysly typu Dr. Faust, Anna K., profesor Hovado a jiné.
Na jednom archu bylo například nakreslené autíčko. Přátelé, tak takhle ne. Ostatně potrestali jste se sami. Chybělo nám nějakých 400 podpisů, takže se Švajcíkova partaj voleb nemohla zúčastnit. Leda bychom se uchýlili k podvodu, což odmítáme. Ono by to stejně nestačilo, databáze filmových komparzistů nejsou bezedné. Takže teď, půl roku po volbách, nemáme pořádnou vládu. Topolánek nesestaví ani stavebníci Lego, natož vládu. My, kdybychom v tom parlamentu seděli, tak za tu dobu máme vládu sestavenou 10krát. Nic, jdeme dál. Jestli si někdo myslí, že z té sestavy, jaká teď v parlamentu sedí, vzejde nějaké stabilní politické uspořádání, tak se velice plete. Z toho vzejde leda hovno. Do půl roku jsou tu předčasné volby. Tak pojďme společně doplnit těch pár podpisů, které ještě chybí, ať to máme pořešený a můžeme se těch voleb zúčastnit. Podpisové archy si můžete vyzvednout nebo jenom podepsat. U toho stánku, kde se prodává náš merchandising, to jsou taková ta bizarní trička. Poznáte ten podpisový arch podle toho, že je tam obrovská Arnoldova fotografie. Uvnitř naleznete 10bodový program a dále tu zásadní věc, to je podpisový arch. Obejděte své známé, kteří se ještě nepodepsali, pokud takový jsou. Aha. Přimějte je k tomu, aby svým podpisem podpořili naši ideu ovládnout tuto zemi parlamentní zatím cestou. To, že Arnold je světovou osobností číslo 1, dokládá jenom to, že dnes, čistě ze zvyku, jsem si prolistoval server novinky.cz a když jsem zadal do vyhledávače Schwarzenegger, vyjela mi celá řada velmi zajímavých článků. Nemáme čas na to, abych je četl, ale jenom zacituji titulky. Schwarzenegger na motorce havaroval, aniž by měl řidičák. Arnold Schwarzenegger s láskou zavzpomínal na léta kulturistiky. To už byl ve funkci, mimochodem. Arnold Schwarzenegger. Můj zadek vypadá dobře i v 56 letech. Nebo Arnold Schwarzenegger odmítá sňatky homosexuálů. Je zvláštní, že tomu se nikdo nesměje. Mně třeba to připadá nejvtipnější. Schwarzenegger vede nejbohatší stát Ameriky. Čí je to asi zásluha? Schwarzenegger chce změnit systém poprav. To je z dnešního dne. A nakonec nejzajímavější zpráva, která je z letošního září. Schwarzenegger nelituje hříchů bouřlivého mládí. Ta skoro stojí za ocitování. Bývalý hollywoodský akční hrdina Arnold Schwarzenegger přísně dbá, aby po nástupu do funkce kalifornského guvernéra na veřejnosti působil jako seriózní konzervativní politik, ostře vystupující proti všem společenským výstřelkům. Na neštěstí právě v době, kdy vrcholí jeho kampaň za znovuzvolení, říká mi to z října, ho začínají pronásledovat hříchy mládí. Přičinila se o to jeho někdejší intimní přítelkyně, krásný termín, Barbara Bakerová svou životopisnou knihou s názvem Arnold a já ve stínu rakouského dubu. O guvernérovi, s nímž se zblížila v roce 1969 během svých studií, 58letá autorka, dnes 58letá, mimo jiné píše, že byl sexuálně neukojitelný, rád si dopřál jointa a trpěl záchvaty žravosti. Vzpomíná. Jeho svaly přitahovaly ženy. Neustále byl obklopen houfem ctitelek, ochotných uspokojit jeho pohlavní chtíč, kdykoliv chtěl. A to bylo vlastně téměř pořád. Uvádí, že se s ním neustále musela dívat na pornofilmy a kouřit s ním marihuanu. Barbara dodává. Joint v něm probudil hlad a pak, alespoň na chvíli, místo sexuálním radovánkám holdoval orgiím v přejídání. Zdálo by se, že 2 měsíce před kalifornskými guvernérskými volbami si musí někdejší terminátor nad obsahem knihy rvát vlasy. Ale právě naopak. 59letý Arnold se uvolil ke vzpomínkové knize napsat předmluvu, v níž omluvně konstatuje. Teprve teď vidím, jak bolestným
životním obdobím procházela Barbara v době, kdy jsme si byli blízcí. Já vám děkuji, přátelé, za pozornost a nezapomeňte se venku podepsat.